Dobrý den, přesunuli jsme se na pavilon G brněnského výstaviště. Vítám vás tady jménem pořadatelů Open House Brno 2020 v této virtuální podobě. Původně jsme plánovali začít od spodu této věže, ale po zimě jsou naše fyzické síly poněkud limitovány, takže jsme začali až tady nahoře, až těsně pod vrcholem. Řekneme si něco asi nejdříve k historii téhleté věže. Pavilon G brněnského výstaviště, tehdy jako obchodně hospodářský pavilon, byl postaven v roce 1928 při příležitosti výstavy soudobé kultury. Jeho architektem je Bohumil Antonín František Čermák, rodák z roku 1882 z Moravského Krumlova. Vybudoval to vlastně jako takové zakončení hlavní osy brněnského výstaviště. Tato věž, která má vlastně 42 metrů po ochos, 45 metrů celkem až nahoru, je poměrně unikátní, protože vlastně ji tvoří tady ten centrální dřík s výtahem a s okolním schodištěm. A nahoře vlastně železobetonová deska, kterou tady máme vlastně kolem sebe, která drží celou fasádu skleněnou, funkcionalistickou, až dolů zavěšenou plynule. V téhle podobě, vlastně, jak to vidíme, tak pavilon stál až do nějakých 50. let. V roce 1956 zde byla prováděna rekonstrukce. Bohužel soudruzi tehdy udělali chybu, jak se říká, protože bohužel tady do toho centrálního dříku umístili nový výtah, rychlovýtah, který tím neustálými nárazy nahoru a dolů totálně narušil statiku celého objektu a kvůli tomu vlastně byla mnoho let zavřená. Fasáda se musela někdy v 70. 80. letech sundat, protože popraskala, údajně snad i padaly skla dolů. V této podobě to tady bylo až vlastně do roku 1996. My možná postoupíme dále nahoru, podíváme se na té stavbě. Já bych tady něco vůbec zmínil ještě k postavě architekta Bohumíra Čermáka. Bohumíra Čermáka znají lidé v Brně například skrz stavbu provozní budovy brněnské zbrojovky, staré vlastně správní budovy. Hodně znám zejména v Olomouci, protože pro architekta Josefa Andera, podnikatele Josefa Andera navrhoval tamní obchodní domy, které měl vlastně po celé republice, od Plzně až po Košice. Je spoluautorem i Anderova stadionu v Olomouci a pak se zase vlastně na stáří vrátil zpátky do Brna, respektive do Bílovic u Brna, kde si postavil vilu, která dodnes je taky velmi architektonicky oceňována. Traduje se, že když švýcarský architekt Corbusier byl se podívat do Brna při cestě ze Zlína s architektem Gahurou, tak obdivoval brněnské výstaviště, ale nejvíce ho zaujala právě budova pavilonu G. Jak jsem zmiňoval, tedy vlastně původně to byl pavilon obchodní hospodářské komory, s tím, že tady vlastně z původního pavilonu zůstala jenom tato původní reklamní věž a právě tahle historická vyhlídková věž. Takovéhle funkcionalistické vyhlídkové věže vlastně se dochovaly v České republice pouze dvě. Kromě Brna je to ještě vlastně věž ostravské Nové Radnice. Pavilony, teda, které byly kolem, tak ty několikrát za historii prodělaly změnu. Vlastně původně tady byly dřevěno zděné pavilony od Čermáka, které vytvářely celou osu vlastně 4 pavilonů dokola. V 50. letech byly vyměněny za železobetonové pavilony a v roce 1996 celý tady ten objekt prodělal radikální rekonstrukci architektonického studia Rudiš a Rudiš, Viktora Rudiše a Martina Rudiše, kdy byly kromě tady téhleté věže a zmíněné reklamní věže všechny pavilony strženy a znovu postaveny v tady této vzdušné prosklené podobě. Architekti Viktor a Martin Rudišové za to tehdy vlastně v roce 1996 dostali cenu Grand Prix obce architektů za rekonstrukci areálu nebo za rekonstrukci původní historické stavby. Ještě abych možná trošku zasadil do kontextu Viktora a Martina Rudišových, tak Viktor Rudiš je spoluautorem brněnského sídliště Lesná, které bylo vlastně za totality dáváno jako vzorové sídliště pro život socialistického občana, pro prorostlé zelení, poněkud jiné než pozdější sídliště, takové ty králikárny, co v Brně a v jiných městech vznikaly. Kromě zmíněné Lesné je autorem také hotelu, který je vidět vlastně tam vzadu, areálu brněnského výstaviště.
a spousty dalších staveb. Viktor Rudiš, ač mu 92 let, stále je naživu a jeho syn Martin Rudiš převzal jeho architektonické studia a rozvíjí jeho činnost dál v oblasti lesné, budoval, pokud vím, další obytný komplex. Tady tato věž je přístupná pouze výjimečně. Dole jsme před chvílí prošli kolem cedulky s nápisem věže nepřístupná, ale v rámci open houseu je možné se sem podívat. Ale návštěvníci vždycky musí respektovat i to, že je tady nízké zábradlí, že jsou tady krátké přechody, o které jde zakopnout. Je to tady dost jako pod námi vlastně původně za té první republiky byla kavárna velká po terasách, údajně snad tam byly místa pro 1600 hostů, kteří tam mohli sedět. Tady je vlastně vidět ta osa výstaviště té hlavní třídy mezi správní budovou, kam se taky v rámci open houseu chodívá v minulých letech a pravděpodobně i na podzim, jestli se open house uskuteční, tak se tam znovu podíváme. Je tady vidět i spousta dalších míst zajímavých. Vzadu, teď bohužel trošku v krytě za kopcem, je hotel Continental, kde jste se mohli rozhlédnout před chvílí. Jsou tady další budovy, hotel Marriott, AZ Tower, výškové budovy, které Brno v posledních letech poměrně proslavily. AZ Tower je vlastně nejvyšší budova, pokud vím, stále v České republice se svými 111 metry. Vidíme velodrom, cyklistický, původní další funkcionalistický pavilon A, Červený kopec, oblíbené vyhlídkové místo Brňanů, Špilberk, doléčovací školící zařízení pro zdravotnické pracovníky, koleje vysokoškolské na Lipové. Můžeme se podívat dál dozadu, co tady vlastně uvidíme. Je tady vidět taky výšková 17podlažní budova brněnské fakultní nemocnice. Další nový komplex, který vyrostl výškový nedaleko. Mírně tam prosvítá i kampus Masarykovy univerzity, ty červené domečky vzadu. No a vzadu už je vidět vlastně nový lístkovec, doléčovací zařízení fakultní nemocnice u svaté Anny. Vila nejmenovaného brněnského podnikatele, je tady neobsazená. Hotel Myslivna. Pavilon Z, další významná architektonická dominanta brněnského výstaviště. Zajímavosti, když to tak na první pohled nevypadá, my jsme v této chvíli ve výšce 42 metrů, nad námi jsou ještě další 3 metry, věž má celkem 45 metrů, ale přesto pavilon Z je vlastně vyšší než my. Jste výš než my v této chvíli. No a vzadu v této chvíli vlastně vidíme vozovnu brněnského podniku Kohoutovice z restaurací Grand Prix, údolí Svratky, ekonomicko-správní fakultu a vzadu Biskupské gymnázium, kam se taky v rámci open house dá podívat. Tímto výhledem bych se asi pomalinku rozloučil a popřál zajímavé zážitky na dalších lokacích Open House Brno 2020.